Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítejte u dalšího dílu mé série Film Focus, která je věnována filmovým a seriálovým zajímavostem. Vypadá to, že vás tato série opravdu baví a proto jsem nachystal další zajímavosti k filmu, o který jste si hodně psali a sám jej mohu více než doporučit. Dnes bude řeč o filmu Černý jestřáb sestřelen z roku 2001. Původně mělo snímek na starosti studio Disney, ale poté, co byl filmu přiřazen příslušný rating definovaný americkou filmovou asociací, konkrétně R, což znamená, že je možné jej vidět do věku 17 let jen s dospělým doprovodem, tak to Disney odmítlo. Nakonec distribuce filmu proběhla pod Columbia Pictures. Film se natáčel převážně v marockých lokalitách hlavního města Rabat a přilehlého Salé, které leží těsně vedle sebe na březích u Atlantského oceánu, přičemž v celém filmu se neobjeví žádný skutečný Somálec. Všechny bojující Somálce stvárnili totiž příslušníci marocké armády. Režisér filmu Ridley Scott chtěl do role velitele jednotek Delta seržanta Norma Hutena obsadit Russella Crowa, herce známého například z filmu Gladiátor. Protože se ale zrovna chystal na natáčení drama Čistá duše, tak to odmítl. Doporučil ale režisérovi Erika Banu, který se tak díky němu ve filmu objevil. Celkem ve filmu zemře 18 amerických vojáků a zhruba 28krát více nepřátel, tedy asi 500 somálských povstalců. Ve skutečnosti si operace Gothic Serpent, jejímž hlavním cílem bylo zajmout v somálském Mogadišu vojenského diktátora Mohameda Faraha Aidida, vyžádala v roce 1993 celkem 19 životů na straně amerických jednotek a 73 zraněných. Další 3 životy příslušníků jednotek OSN a zhruba 1000 zabitých Somálců. Poměr mrtvých tedy činil zhruba 1:45. Americké ministerstvo obrany dalo producentům filmu k dispozici celou četu Rangerů, což jsou elitní jednotky americké armády schopné provádět nejrůznější tajné či záchranné operace, kteří osobně natáčeli za skutečné herce například scény slaňování z vrtulníků. Dohromady se na filmu podílela zhruba 100 skutečných amerických vojáků. Část záběrů, které divák spatří na monitorech za generálem Garrisonem, jsou opravdovými satelitními snímky související s operací v somálském Mogadišu. Scéna, kdy svobodník Blackburn, kterého hraje Orlando Bloom, spadne z vrtulníku a poraní si páteř, se skutečně odehrála. Konkrétní voják se pak plně uzdravil. Zajímavá je také scéna, ve které plukovník McKnight hovoří o tom, že somálští protivníci budou napumpováni katem. Myslí tím, že budou pod vlivem tropické rostliny katy jedlé, která se hlavně ve východní Africe využívá jako droga, kdy se její listy žvíkají. Účinkem se podobá amfetaminu. Pašuje se do USA, kde je nelegální, a také do Evropy pro východoafrické přistěhovalce. Způsobuje mimo jiné rakovinu úst, chronicky vysoký krevní tlak až zástavu srdce, ale také zubní kazy. A stejně jako řada dalších filmů, i tento snímek nese českou stopu. Na natáčení Černý jestřáb sestřelen se totiž podíleli čeští kaskadéři. Moment, kdy dva ostřelovači, příslušníci Delta Force, chtějí být vysazeni poté, co byl jeden z vrtulníků sestřelen, se stala i ve skutečnosti. Oba ostřelovači za to obdrželi nejvyšší vojenské vyznamenání medaili cti, kterou uděluje jménem Kongresu prezident Spojených států amerických. Aby se herci nejen při slaňování nezranili, nebo se tato možnost alespoň eliminovala, používali filmaři gumové atrapy karabiny Colt M4. Část bojujících Rangers má ve výbavě protitankové M72 LO a podvěsné granátomety Cobray CM203 a M203. M72 má přitom americká armáda už od roku 1963 a využití našli v konfliktech ve Vietnamu, Bosně nebo v Iráku. Z dalšího vybavení stojí za zmínku, že část jednotek Delta Force je vybavena jednou z nejrozšířenějších opakovacích brokovnic, konkrétně Remington 870, která se vyrábí ve Spojených státech od 50. let. Paradoxně ty ale ve filmu nikdy nebyly použity. Když zůstaneme u filmu jako takového, tak ten vypráví o tom, že divoké prase, na kterém si vojáci pochutnají v hangáru na základně, trefili příslušníci Delta Force. Opak je ale pravdou. Prase ve skutečnosti dostal ostřelovač jednotky SEALS.
a zpátky ke zbraním. Část příslušníků Rangers ve filmu disponuje lehkými kulomety FN Minimi jako specialista Twombly, kterého hraje Tom Hardy, a Wayne Vedel, kterého stvárnil Jan Virgo. Zbraň spatřila světlo světa už v 70. letech a dnes ji používají desítky armád po celém světě. Většinou ale používají jednotky Rangers ve filmu útočnou pušku M16A2. Jde o takzvané černé pušky, které mají řadu předchůdců a dnes se vyrobené kusy počítají na miliony. První verze přitom nebyly kvůli špatné munici spolehlivé a američtí vojáci je do výzbroje nechtěli. Paradoxem pak je, že právě během operace v Somálsku je používali sporadicky. Pokud jde o somálské milice, tak ty do ruky ve filmu berou nejčastěji jednu z nejpoužívanějších útočných pušek Heckler & Koch G3A3, pod kterou jsou podepsáni němečtí konstruktéři už v 50. letech, ale také rychlo nabíjecí odstřelovací pušku Dragunov. Za zmínku stojí také Somálci používaný legendární kulomet Browning M2HB, který zná možná řada lidí pod přezdívkou 50 Cal. Je to samozřejmě veliká spousta, ale nelze nezmínit ani nejznámější ruské poválečné protitankové RPG 7. Z pozemních strojů stojí za zmínku ty, které stojí před pákistánským fotbalovým stadionem v takzvané bezpečné zóně. Jde o tanky Chrysler M60A3 Pattern, které disponují těžkými kulomety M85. Pro zajímavost, jde o kulomety schopné efektivní střelby až na 2 km s kadencí střelby i přes 600 ran za minutu. Pokud jde o kolonu OSN, snadno v ní lze rozpoznat obrněné transportéry Renault VAP a FMC M113. Z letecké techniky ve filmu spatříte vrtulníky Sikorsky MH60L Black Hawk, jinak známé Black Hawky už má americká armáda ve výzbroji od 70. let. Na letišti, kde mají americké jednotky svou základnu, lze pak zahlédnout také transportní čtyřmotorový Lockheed C-130 Hercules. Tento letoun lze po celém světě najít v neskutečných více než 40 variantách. První sériový C-130A přitom vzlétl už v roce 1955. Ještě zůstaňme chvilku u toho, co se ve filmu pohybovalo ve vzduchu, respektive u toho, čím byly vrtulníky vybaveny. AH-6 Little Bird a MH-60 Black Hawk jsou vyzbrojeny rotačními kulomety GEM-134D minigun. Tenhle šestihlavňový fešák, který Američané v různých variantách používají už od dob války ve Vietnamu, váží v těžké variantě téměř 40 kg a je schopen vystřelit od 2 do 6 tisíc ran za minutu. Zpátky na zem. Pokud se vám ve filmu líbily terénní Humvee, neboli vysoce mobilní víceúčelové kolové vozidlo, tak vězte, že jsou osazeny kulomety Browning M2HB. Jestli je vám to povědomé, tak o nich už jsem mluvil v souvislosti s tím, co měli k dispozici somálské milice. Dá se tedy říci, že obě strany konfliktu na sebe často střílely velmi podobnými zbraněmi. Což je paradox, když si vezmeme, že proti sobě stála profesionální americká armáda a špatně organizovaní nevycvičení povstalci. U legendárních terénních Humvee zůstaňme. V posledních pasážích filmu je scéna, kdy musí několik amerických vojáků běžet za konvojem, aniž by měli nějaké krytí. Paradoxem je, že to není výmysl scénáristů, ale k této události opravdu došlo. Ti, kteří se akce zúčastnili, nazvali později tento moment Mogadišskou mílí. Film je samozřejmě plný všelijakých chyb, ke kterým prostě musí docházet, když se natáčení účastní desítky lidí před kamerou. V řadě scén tak nejprve vojáci mají brýle nebo rukavice a v zápětí je zase nemají. Zajímavá je také scéna s odjíždějícím hamrem, kdy nejprve nemá sklo, aby jej v zápětí nějakým kouzlem získal nazpět. Jako řada jiných filmů i tento byl s věnováním. Režisér Ridley Scott tak učinil pro svou matku Elizabeth Jean Scottovou, která zemřela 2 měsíce před premiérou. A na závěr ještě jednou Ridley Scott. Konec filmu chtěl původně režisér doplnit svým vlastním prohlášením, ve kterém mělo stát následující. Rozhodnutí Spojených států opustit konflikt v Somálsku bylo součástí neochoty vést válku, jež nakonec vedlo k povzbuzení nepřátel Ameriky, aby zaútočili na Pentagon a Světové obchodní centrum. Nakonec si to rozmyslel. O tom, nakolik měl nebo neměl pravdu, si můžete udělat názor sami. To už je úplně vše.
Věřím, že jste se zase dozvěděli něco pro vás zajímavého o dalším výborném filmu a že vás to celé bavilo. Pokud tomu tak bylo, budu rád, když video oceníte lajkem, případně dáte odběr mému kanálu i se zvonečkem, abyste se i napříště dozvěděli o novém díle této série. Jinak mi opět napište do komentářů, o jaký snímek byste měli zájem příště. Určitě si to vše pročtu a zohledním vaše přání. Takže ještě jednou díky všem a já se budu těšit u dalších zajímavostí. Mějte se.